Čau. Já vás vítám u svého úplně prvního videa. Tentokrát je to hra Amnézie. Nevím, jestli mě dobře slyšíte, já tu hru teda začnu, hodím si, já to teda hraju na Spaceu u notebooku, tady se omlouvám, já hraju teďka na notebooku, točím. Doufám, že nám to nebude lagovat a užívejte si hru, měl hrát, natočit. A my jdeme na to. Koukejte. Shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is Death. I am Daniel. Takový hry já úplně přesně nemám rád, ty vole, protože jsou strašně strašidelný, já takový nemusím takový hororovky, jo. No, výzva, teďka tady vstanu, teďka mi, ale je to divný, mám FPSka u nějakých 40, jo, což se mi většinou nestá, něco snad gribe jenom ten Minecraft, jo. To bude snad jediný problém, na který asi nebudu moc natáčet, ale jinak budu. Jinak to mám v angličtině, češtině jsem to nesehnal. Mám to písmenko, jo. Jo, to je to, že mám mít to, ono mi to tady napíše, mám mít do tady toho. Jdi po krvavých stopách. Křesadla nemám, počkej, já jsem tady viděl tady ty dveře, těma jsem prošel. Tak jen se to sbírá, potom jsem se naučil, já jsem se učil jenom ten základ, jinak nic jsem nehrál, tady jsem byl, tady byl jenom tady ty svícny, těch jsem si jinak nevšímal. A vždycky jsem si vzal tady skrytináč. Vybala. Co to je, rozkřupu? Jinak mi to tady píše, jsem se koukal, že kluci, kamoši prostě, který znám, mi říkali, že tady mám život, tady mám psychiku, třeba tady. Někdo mi říkal, teďka nebudu jmenovat kdo, že jsem to u někoho myslím, že viděl. Vidíte? Já jsem si tu skříň už otevřel. To je taky úplně epické, že mě to musí úplně strašně strašit. Přitom já Čekat. Přitom já to strašně úplně, fakt úplně to nenávidím tohle, oni to prostě museli mě tady to donutit, že tady mám začít natáčet. Já natočím tak 5 her. Já jsem asi zítra doma, nemocnej, nevím. Protože mám něco se zádama, tak bych se mohl pokusit něco natočit. Ty vole, teď to nemám rád prostě, jestli tady je nějaká ta chodba, tak tam nejdu. Ne, není. Ty rozsvítím. Světlo, světlo, světlíčko. No. Doufám, fakt doufám, že jsem dobře slyšet. Čau, jsi fešák, my víme. Tak dík, no. Ne, je to ta chodba. Vole, to úplně nemám rád. Vole, to fakt úplně nesnáším. To je z hry, kde mi to samo začne něco dělat, automaticky mi to začne blbnout. Ty, poprvé když jsem to hrál, jak jsem si tady toho parchanta lekl. Jsem mu čorknul na schvál hlavu. Ukaž hlavu. Počkat, Matěj ticho.
Nesnášíš tmu, co? Mám slabý bolesti hlavy. Já tam nejdu, já tady to úplně nemám rád. Nasrat. Znutím, natáčím, tak ticho. Jo. Jinak mohl si někdo všimnout, že mluvím trošku jinak, jelikož jsem si pořídil 2 nový mikrofony, takže když bude natáčet někdo oběd z něčeho, třeba z nějakého dřeva si tady třeba něco dělám, nebo si koupím nějaký levnější. Ty vole. Rychle do svít! Já se nebojím. Já se netěším na ty zombíky, ty vole, úplně. Čau. Ty vole, normálně teďka jsem úplně v klidu, ne, ještě se trošku bojím, prostě jsem trošku vylekaný. Můžu vám říct, o čem to je to hra, kde mě jo, nesmím být dlouho ve tmě, musím chodit na světlo. Tady je lucernička. Jo, epický lak. Jak se úplně vsteká, ne? To je prostě nějaký duch nebo něco takového, otevři se, já teď to úplně nesnáším odebírat. Nešlo mi to prostě odevřít, jsem to tady koumal 5 minut, ne? To je hrůza. Jej. To je jinak, těším se, až budu hrát Gogo Story. Nebo něco Dead of House nebo něco takhle, co? Zemětřesení. Je v tom něco? Ty vole, proč se to nedá otevřít? Možná ta hra bude mít docela málo. Nehraju to, myslím, že na nejvyšší grafiku, jo. Mám to snad na tu druhou. Až na tu druhou. A fakt nebudu natáčet na úplně hezčí grafiku. Nemyslím ani, že je to tolik zapotřebí. Já jsem tady nikdy nebyl. Co se nedá otevřít, co? Nedá se to otevřít. Já jsem... myslím si... Neotáčej mě tam. Tam chci ukázat, že jak je to ožrala. Ty vidíte to všechno chlastám. No, epic. Máme olej, olejničku mám. La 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 la. 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. God willing, Sorry, že jsem to přeskákal. Ale takové scénky fakt úplně nemám rád, hlavně mě to zdržuje. Že nemůžu natáčet a všechno možný prostě. Já jsem zjistil. Já to nezatáhnu, tyhle. Tady jsem skončil, tady do těch dveří jsem nešel. Já to tady teda rovnou i ukončím. Video má sice blbých 10 minut. Je to kvůli tomu, aby vy jste mohli hlasovat, abych tady to, jestli tady to mám hrát. Ty vole, faj! Jak tomu říkal? Jsem to tady hrál s kámošem. Tady to je teda entrance hall, hlavní hala. Nechce se mi tam teda ještě, to nechám až do příštího videa. Budu asi teďka natočit, nebo tady to nechám upravit a budu asi natočit kamiony, jak jsem si šel trošku zařádit. Ale to už je vedlejší, budu si dávat každý den jedno video podle toho, jak mi bude stíhat internet. Já nemám zrovna úplně nejvýkonnější internet jako ty let's playeři normální, že mají video za 1,5 hodiny na YouTube, já ho tam třeba za 12 hodin jako. Jak mě to ani neštve, že nemám moc rychlý internet. Nestydím se za to, není to tak důležitá věc. Jinak, každý, kdo mě sledoval dřív, těch pár odběratelů, snad 18 jsem tam viděl za ty challenge, možná tam hodně